Takže zdarecličky, tady Jaxi a já vás zdravím u mého dalšího videa ze hry Farming Simulator 2015. Toto video už nahrávám po druhý, protože to první jsem nějak pokazil, takže se nedívte, že už tamhle to pole mám posekaný. Ale naštěstí máme tady zasazený druhý pole, takže sklidíme dneska celé tady to pole, nebo aspoň do té doby, než se nám nezaplní buben v kombajnu. Jinak chci vám strašně moc poděkovat za ohlasy k mým dvou posledním videům z jedno z Eurotrack simulátoru, to bylo to Brno Brusel a druhý Farming Simulator 2015. Bylo to fakt jako, nečekal jsem, že to nabere takový úspěch takhle rychle, takže vám fakt za to strašně moc děkuju. A jak jsem slíbil, takže my dneska budeme sklízet pole s řepkou a v příštím videu bychom si zkusili skultivovat toto pole. Už jak se tomu nadává. No, sklízení tak. Takže já se nastoupím do kombajnu a budeme moct jet. Jinak já jsem něco říkal v minulém videu, nebo to v tom nepovedeným, ale už si přesně nepamatuju co, takže právě že opakovat, protože nevím, jestli to bylo třeba ještě v tom jako minulým, který je na YouTube, anebo v tom, který jsem natáčel sklízení tamtoho pole, který se mě nepovedlo. No ale fakt jsem nečekal, že ty ohlasy budou tak rychle. Čekal jsem, že to bude pomalu, nebo pomalejc, rozhodně ne takhle rychle, jak to bylo teď u tady těch dvou videí, což znamená, že jste mě fakt hodně potěšili a nepřestanu s tím natáčet, samozřejmě. To bych vám nemohl udělat, takže jinak odběratelé taky stoupli. Mám jich teda už 21, což je míň než někdo jiný, ale je to úplně nádherný číslo, 21. Takže asi tak. Jinak zvodka, nevím, jestli budu natáčet, ta jedno video už mám přetočený, to bych tam hodil možná po tomto videu, ale nevím, uvidím. Nevím, uvidím, no. Jak prostě jsem v tom minulém videu obdivoval tu grafiku, jak prostě si to i nádherně bere ten, jak to ve třináctkách nebylo. Ve třináctkách totiž nebylo to, že by to takhle bralo, jako, no vlastně to tam nebylo, to bylo jenom v modech, který jsem ve třináctkách hrál prakticky jenom mody. Tady nevím, jestli budu hrát, ale vidíte, jak to nádherně bere, prostě jak to je, už to je víc zrealizovaný, ta grafika těch vozidel a prostě funkce těch vozidel jsou víc zrealizovaný, takže mně se 15 vodostým. A zdá se mi, že to není ani tak náročný na grafiku. Nevím, jestli to je tím, že mám tu novou grafiku, ale mně se zdálo i předtím, že mě 15 jeli víc na více FPS než 13. Nevím, jestli to je jenom můj pocit, nebo jestli to tak fakt je. Ale prostě se mi to zdá, no, takže což je samozřejmě dobře, takže se to. Jinak ty břízy, jak jsem sliboval vlastně v minulém videu, že bych kácel břízy, nebo prostě ty listnatý stromy, tak to jsem si řekl, že ne, protože jsem jednu skácel, zkusil jsem si ji naložit a dámy a pánové, to je peklo to nakládat, to je fakt takový peklo. To prostě vám pořád vykluzuje, jak to je ještě k tomu úzký a to je strašný, to ne, to nebudu. To nechtějte fakt ani vidět, to by bylo fakt nadlouho a to a prostě jsem se teda rozhodl, že to teda nebudu nenatočím.
pokud jste to teda někdo med pomocí chtěl vidět, tak jako si to zkuste sami, no. Nějak jako, ale natáčet to fakt nebo, že to bylo fakt pro mě utrpení, to ještě bylo větší utrpení, než jak jsem nakládal ten velký strom, který jsem si omylem to koupil. A já pak jsem zjistil dokonce, že ho můžu i prodat, takže, ale to jsem zjistil pozdě, takže jsem trošičku zaspal, ale tak aspoň vím něco novýho. Jinak je taky fajn, že tady nebyly, že ve třináctkách vlastně nebyly blinkry a tady už jsou blinkry, takže si můžete dát klidně blinkr na traktoru nebo prostě to na kombajnu, když někam pojedete. Což je fajn, což se mi na těch patnáctkách hodně líbí, samozřejmě nelíbí se mi jenom tohle, ale líbí se mi prakticky úplně všechno, že třeba ty stromy, že jo, že můžete kácet a to je. Nevím, jestli ty stromy patří do farmingu, ale je to skvělý způsob vydělávání a já bych to, a je to i zábava, takže já bych to tady nechal. Jinak za chvíli koukám, že nebudeme mít sklizený už půlku pole, ale celý buben taky ne, takže nevím, na kolik toho sklidíme. Ale uvidím, no, jestli počkám, až bude buben plný a potom to vysypu to a ukončím to, nebo jestli budu natáčet celý toto pole, jak sklízím, nevím. A koukám, že si budu muset koupit taky myčku. Ta tady je, to bych vám mohl vlastně ukázat. Myčka to je, když se kouknete na tady. To si tady, to je myčka. Vidí, with this machine you can clean dirty vehicle and tools. Takže s touto myčkou můžete vyčistit to, ale všichni určitě znáte. Takže prostě můžete vyčistit špinavá vozidla a náční, nebo prostě ty, že jo, to ostatní. Jak jsem tak nějak přemýšlel, že na jednom pole bych si udělal takový menší lesíček, že bych si koupil nějaký menší nebo větší pole, to nevím. Ale že bych si udělal takový menší lesíček a tam bych prostě kácel a potom bych tam zase sázel a takovýhle. Takže, ale to ještě uvidím. A jo, a taky jsem si dal línej úkol, že minule jsem si myslím, že dal, že si vyděláme na sečku, ale já si chci vydělat na tenhle case. Nevím teda, jestli na tenhle nebo na tenhle, ale spíš asi na tenhle. A samozřejmě potom bych si chtěl vydělat i na tenhle, na tuhle lištu a tuhle lištu. Tak a tady si potom koupím asi něco z tohohle. Takže, ale to ještě za dlouho, protože máme zatím 84 tisíc, samozřejmě budu to vydělávat přes stromy, ne přes tohle, protože tady to ani nějak moc nevydělává, takže já nemám ani polovinu bubnu, což znamená, že asi to sklidíme celý. Ani polovina bubnu, ani polovina pole nemáme sklizenýho, takže pardon, ale mám kašel, ale hlas už mám dobrý, takže takže natáčím. Já bych nenatáčil, kdybych měl nějak špatný hlas. Samozřejmě tam ten drteček si vezmeme potom, až dosečeme toto pole. No, já bych řekl, že už jsme za půlkou i toho, ne, ještě nejsme, ještě rozhodně nejsme za půlkou tohoto pole. Což je teda škoda, no, ale jo, vidíte třeba ten dirt mod, prostě jak to je tady zašpiní, jak jsou i ty stopy. To je prostě fakt luxus, nebo jak je zašpinění úplně ta lišta, to je, mně se to fakt moc líbí. To zašpinění nebo ty kola, prostě to fakt udělali dobrou věc, že to sem dali a nedali to mít jako mod. Se mi fakt líbí, že ve 2013 to byl jako mod a
Teď to je tady teda už v základu. Co se mi, ale já pořád tady chválím 2015, ale co se mi nelíbí pořád na těch 15, je ta fyzika. Jako třeba, když nakládáte dřevo, tak prostě se vám najednou zvedne celý traktor, odmrští to dřevo úplně někam dopryč a to se mi nějak nelíbí, nebo prostě to, že to je přetížený, to chápu, jo, ale prostě, že se to potom i samo jako když si natáčíte tu, Maria, jak se tomu říká, prostě to, ten svěrák, dalo by si říct, prostě asi všichni víte, co myslím, prostě to, čím nabíráte, ne to rameno, ale ten svěrák, jakoby, když si ho natáčíte, tak vám to prostě potom, když třeba přesnete, tak vám to prostě všude hází to dřevo a natáčí se to samo. Jako, mně se zdá, že to je trošku přehnaný, no, že ta fyzika by teda chtěla jenom trošku upravit. Takže to je asi jediné, co se mi na tom nelíbí, jinak ta fyzika, no, ale... No, třeba se mi líbí to, že to driftování sice je takový otravný, když takhle jedete a driftujete, ale prostě je to reálný, že jo, že když máte nějaký takhle těžký věci, tak prakticky to je reálný, že jo. Tak. A 60% zaplnění bubnu, což je celkem no, málo, dost, nevím. A už jsme každopádně za půlkou pole, což znamená, že si toto. Že tam to pěkně vychází, nevím, jak dlouho natáčím, ale prostě až budu mít plný buben, tak no, spíš až to dodělám, protože ono to nebude zase tak nějak na dlouho potom ještě. Jak tam můžete vidět maják. Teď jsem to dal blbě, ale to nějak nevadí. Když tak samozřejmě, když tady zapnete home, tak tady máte majáčky. Samozřejmě záleží, jak to taky máte nastavený. Když si dáte F, tak se vám to nejdřív sekne, potom si dáte světla a sníží vám to FPS. Ale to je ale pěkný. To je ale pěkný, ty světla. Pěkně to ozařuje tady. Tak asi budu jezdit se světlama, protože jako je to takový, zdá se mi to, že jsou dálkový světla, no ale... Ale to je fakt pěkný. Jako takhle do toho pole, jak tam ještě jsou ty stíny a to, tak... Samozřejmě máte i zadní světla, to co značí, znamená, že můžete ještě jednou stisknout F-ko a... To ale, jo, vidíte ty stíny pěkně, jak to je a... Jo, tak to je další nádherný grafický zpracování, akorát jako nevidím vůbec, kam jedu, takže si to vypnu, takhle to je lepší, protože takhle aspoň vím, kam mám jet. No a vidíte, jako máme zadní světla, takže... A když si dáte další F-ko, tak si vypnete úplně všechny světla. Máme 75% zaplněného, což si myslím, že bychom mohli i dát to celé pole do té stovky, protože to nemám pohnojený, co jsem teda zapomněl to pohnojit, no ale to nějak asi nevadí. Takže jak samozřejmě, když si koupím ten kombajn, potom si teprve koupím tu řezačku, ta pole a ještě sečku na kukuřici, pokud to teda není už zakombinovaný v normální sečce, což nevím, protože jsem to zatím nějako hodně neskoumal. Takže uvidíme, no. Jsem si slumil zvuk, protože se chci vysvarkat. Jak samozřejmě, budu různě samozřejmě se starat o krávy, o ovce, takže se
nemáte čeho bát, takže zatím Farming Simulator bude. Fuj. A jinak, kdyby náhodou se někdo bál, tak Farming Simulator bude, ale třeba potom už nebude v tak velký míře, jako je teďko, nebo jako bude. Samozřejmě další video z Eurotracku, nevím, co bych mohl natočit a za druhý, kdy to natočím. Ale jelikož jsou prázdniny, jak bych to mohl natočit někdy o prázdninách, natočím to někdy o prázdninách, ale nevím kdy. No ale samozřejmě ještě uvidí. Ale je fakt nádherný, mě ta krajina fakt přijde úplně nádherná v tom Farming Simulator 15. I ve 13 mě ta přišla pěkná, ale prostě ta 15 má něco do sebe, no. Teď jsem se všiml, že nájezd je tady do pole, no nevadí. Máme 88% a já bych řekl, že ještě tak třikrát se obrátíme, teď už teda jenom dvakrát. Si myslím, protože to tak i vypadá. Ale necháme se překvapit, aby se nám neměli dělat takovýhle malý blechy. A budeme to mít, takže co je jam očko, jo, dobrý, tak to si musím potom přepnout zase na to. Jinak když se kouknete sem, tak tady uvidíte, no, no to je Jožušu Maria, jak já taky jezdím, to je strašný. Mám 92%. Už zaplněnýho. To znamená, že se asi už jenom. No ty, ale to je. Tak třikrát se ještě otočím, no, protože tady to. Teď pojedu rovně a tam to si potom seknu zvlášť, takže. Teď pojedu prostě takhle rovně. A potom námhle to si seknu zvlášť, takže. A já bych řekl, že už by to mělo vystačit, protože tady už je takový malý řádek a. No, uvidíme. A ono to celkem i bere tady to, takže máme 98%, tak to už asi nedáme na to, no a dosečeme to pole. Tak a máme 100%, takže si přistoupíme do traktoru, který je tady a dojedeme si, ne, ještě si uděláme tady, G, O. Trošičku si s tím popojedeme. Tak a můžeme jít. Jak tady ten traktor moc nepoužívám, já jsem hlavně používal tamhle ten na to dřevo, protože jsem hodně jezdil se dřevem, ale tady to je Deutschfahr, takže starší Deutschfahr. Takže to není ten traktor, který jsme kupovali minule, ale to je jiný traktor. Tak já už si můžu vlastně nastoupit rovnou sem. Taky se mi líbí to plnění, že se to vlastně plní víc na té straně, kam se to sype. A jestli mě chápete. No ale snad jo. Takže třeba když si popadu, tak se to zase bude víc sypat tady a ne jako ve 13, takže se to sypalo všude. Tak jo. A jdeme teda doklidit to pole. Víme, že se tady už jenom jednou otočíme, já si to tady nějako vezmu tak, abychom to vzali najednou. Tak to nevezmeme najednou, tak já si ještě couvnu. Tak teď to vezmeme najednou. Ne, co děláš? Jedem. Tak. Jo, vidíte, a ten Dirt Mod, to je fakt úžasný. Nevím, do jaký míry to až jde zašpinit. Nevím, jestli tady třeba, není už třeba max. A já si spíš myslím, že ne, že to by šlo ještě víc, ale samozřejmě nevím. Tak, už nám začíná pomalu svítat.
Kde je východ? Tamhle asi bude západ, takže... Tamhle bude východ, asi, nevím. Tak, výborně. Pole máme už skoro doklizené. Jo, taky se mi líbí ty výpady, třeba jak tady vidíte, jak to jde z toho vejfuku. Tak to se mi fakt líbí. Tak, ještě si dojedu pro tamhleto. A 3%, no, tak to mimo se tam... To už je... zkažený, to už je... To, tak to necháme, tím pádem máme sklizeno. A v příštím videu teda ještě si to tady vysypeme, uklidím věci samozřejmě za kamerou a to je všechno. Aha. A ten kombajn bychom technicky za to mohli uklidit, dáme si M-ko na XOX. Složíme si kombajn a pojedeme si to uklidit. Tak. Nebo se koukněte třeba i na ty stopy, jak to tady nechává, což je taky super. Proč jdu takhle debilně, proč to objíždím? No, to je jedno. Ne. Tak. Jo. Ne, jsem dolů. No, já jsem to vzal trošičku přes trávu, no, ale to se nějak nevadí. Jo, tam vlastně vidíte, že chybí jedna bříza, která až tam zajeme trošičku blíž. Tady vidíte, že byla, jak je tady ta bříza, tak tamhle ty byla jedna bříza, to vám vlastně můžu ukázat, ale tam vidíte pařez, to bílý, tak tam kdysi dávno bejvávala bříza, no. Tak, máme sklizeno, já to dojedu ještě vysypám, 82% zaplnění. Což je celkem dobrý. Tak jo. V příštím videu teda budeme kultivovat. Ne. Dobrý, ne. Přesně opačně. Vysypeme. Vysypáno, obrátíme to a uklidíme. Ozek jsme měli tady. Super, takže dnešní úkol máme splněný. Uklidili jsme všechno, sklidili jsme i pole. To znamená, že dnešní úkol máme splněný. A já s váma loučím teda. Budu se sám loučit tam u toho schnilýho. Tak, že já se s vámi teda pro toto video loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád. A tamhle je východ, nádherné slunce, takže my se uvidíme u dalšího videa ze hry Farming Simulator 2015, či z nějaké jiné hry. Takže se mějte a zatím zdarec.